Pepo, dneska vyrovnaný zápas, urvali jsme ho v prodloužení. Jak bychom to shrnuli? Goly jsme začali dávat až ve třetí třetině. Byl to opravdu obtížný zápas, jako s tou Slaví je to vždycky taková tahanice, oni hrajou takový poctivý, nepříjemný hokej. A to bylo to podobné jako tam na Slávi, no. Vlastně bohužel jsme zapli až třetí třetinu. Kdy si myslím, že jsme mohli, jinak bychom mohli vyhrát za tři body. Takhle ne, jako zlatý dva body za dnešní výkon tam. A tam jsme měli štěstí, že tam padly takhle naše docela náhodný góly, nebo hlavně ten můj. A to nás dostalo vlastně trošku do hry a tu třetí třetinu zaplať pánu, že jsme se schopili teda. Asi, buďme upřímní, byla to náhoda, jak si dostal ten gól do brány, nebo opravdu si to tam takhle backendem nějakým způsobem viděl, že by to tam mohlo projít? Upřímně, to byla náhoda. Já jsem vlastně objížděl tu bránu, chtěl jsem to tam zasunout, tam golman se přesunul už. Odrazil se mi to, tak jsem se snažil to dostat jakoby na bránu, před bránu, někam tam. A se štěstím se to došouralo až za jeho záda teda, no. Já mám teda asi v kariéře víc takovýhlech už modlanej gólů než těch hezkých, ale zaplať mámu za to. No na druhou stranu zase ta přihrávka na ten gól na 2-2, ta měla oči, takže bylo to takhle myšlený asi od prvou počátku. Jo, tak tam jsem viděl, jak Adam Kubík vlastně objíždí bránu, tak jsem mu to tam zkusil, já vím, že tam bylo hodně holý a zkusil jsem mu to tam poslat a se štěstím to tam prošlo a tak jsem rád, že to tam prošlo a už dával do prázdné brány. Asi nás všechny překvapil ten hrozně rychlej gól v prodloužení po 15 sekundách, tak jak se to viděli ze střídačky? Nás taky překvapil, ale jsme rádi za ně, jako bylo to super překvapení. Petr to tam famózně projel celý hřiště a doufám, že to bude nějaký každý zápas. Dneska přišlo 3000 diváků, to je jedna z těch lepších návštěv, tak jak se vám hrálo před touhle kulisou. Přijeli i lidi z Prahy. Tak my jsme vděční, že jako přišlo tolik lidí, vždycky se hraje před těma lidma daleko líp, hrajeme to hlavně že pro ně. Takže super, byla atmosféra dobrá. A s tou Sláví je to vždycky takový jakoby derby. Gladno a Slávě se nemá ráda už spoustu let, že jo? Takže jsem rád, že přišli a že to mělo trošku grády.